vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Nadčasový film o jedné manželské krizi. Dramatický příběh o lásce i nelásce, natočený podle slavného románu. Nebo napínavý příběh z drsného šumavského pohraničí. Poslední návrat, mladý muž a bílá velryba, a nebo král Šumavy. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.